E-Peel Skin Repair and Hydrating System. Comprehensive essential treatment in one movement. Dopřejte si příjemnou a jedinečnou terapii v kombinaci moderních farmaceutických produktů konceptu E-Peel. V certifikovaném zařízení můžete ošetření podstoupit bez omezení a po celý rok. 4 druhy séra pokryjí každou potřebu vaší pokožky. Sofistikovaný aplikátor vás jemnou exfoliací bezbolestně zbaví odumřelých buněk nejvrchnější vrstvy epidermis a zároveň vám aplikuje indikované sérum hluboko do kůže. Aplikace je možná na obličeji, nosu, krku, dekoltu, ale i na hřbetu rukou a ostatních částech těla, včetně zvýraznění vašich rtů. Výsledkem je redukce tvorby kožního mazu, hloubková hydratace, zjemnění vrásek a barevných nedokonalostí, lehkost pokožky bez komedonů a svěží pocit. Zvýšená mikrocirkulace krevního oběhu zajistí zdravý vzhled. Následná péče podpoří výsledky terapie, po níž se budete cítit krásná a omlazená. Splníme vaše očekávání. E-Peel Skin Repair and Hydrating System by Estimate.